Do střední třídy přichází další uchazeč o místo ve vaší kapse. Zenfone Max Pro M2 je druhou generací velice povedeného telefonu, která ovšem spoustu věcí mění. Předně si každý všimne vyšší cenovky, ale tu si v mých očích obhajuje nejen vyšším výkonem, lepším foťákem nebo hezčím displejem, který by byla škoda nechránit třeba s pomocí sponzora této recenze tvrzeným 5D sklem Selfish. Snadno ho nalepíte doma bez bublin, lepí po celé ploše, stojí jen 300 a hlavně ochrání vaše nového mazlíka při pádu, ať už jde o tenhle Zenfone nebo nespočet dalších modelů. Začnu netradičně cenou, abychom si určili, komu vlastně tenhle kousek konkuruje. Max Pro M2 stojí 7,5 tisíce, což vám může přijít jako dost, ale vzhledem k výbavě ta cena podle mě sedí. Takové Xiaomi Mi 8 Lite stojí v lepší verzi s 6 GB RAM a 128 GB úložištěm 8 tisíc. A jelikož má Zenfone 6 GB RAM, ale jen poloviční úložiště, tak je o něco levnější, vždyť to dává smysl. Navíc i procesor Snapdragon 660 je stejný jako u Xiaomi, takže o výkonce nemusíte vážně strachovat. Super hardware pak doplňuje ještě v podstatě čistý Android 8.1, avšak za pár dní má dorazit už Pi. A je tu maximálně tak 5 vlastních aplikací od Asusu, jako FM rádio, jinak je vše vážně čisté. To dělá ze Zenfonu jeden z mála telefonů v této cenovce s čistým systémem. K dokonalosti mi chybí jen to logo Android One na zádech. Ta záruka aktualizací od Google by byla hezká věc. Ale nevadí, Max Pro M2 má spoustu dalších předností a tou největší je asi baterie s kapacitou 5000 mAh. Ta svou velikostí všechny konkurenty zastíní a nevydrží jen 2 dny běžného používání, ale spíše tak 3 dny. Nedivil bych se však, kdyby vydržela šetřílkům ještě déle. Jen je obrovská škoda toho micro USB s pomalým nabíjením ve spod. Snad už letos výrobci pochopí, že u dražších telefonů dnes už skoro každý vidí chybějící USB-C jako mínus. Ale alespoň nechybí ten jack pro sluchátka. Nalaďme se však zase na pozitivní notu. Design se podle mě velice povedl a telefon se mi líbí víc než konkurence, byť nemá veselé barvičky. Ani ten akryl na zádech namísto klasického skla mi nijak nevadí. Škrábancům sice tak moc dobře neodolá, ale zase vydrží více při pádu. Hlavně, že telefon nepůsobí nijak levně. Konec konců, já používám Pocophone s polykarbonátem na zádech a taky si nemohu stěžovat. Co mě potom velice překvapilo, je displej. Má 6,26 palců, Full HD plus rozlišení a jo, je tu i ten notch. Není ale moc velký a boční rámečky jsou hezky tenké. Bráda by mohla být tenčí, ale displej mi to vynahrazuje kvalitou. Kontrast je vyšší než jinde, barvy jsou živé a zkrátka jsem se na něj moc rád díval. Byť jasně při nejlepším průměr a na slunci jsem měl občas menší potíže s čitelností. Stejně je ale pořád tenhle panel hezčí než u Xiaomi či Honoru. Nemluvě o faktu, že nasadil Asus jako první v této třídě nové tvrzené sklo Gorilla Glass 6, které odolá pádům zase o něco lépe. A to se taky počítá. A teď k věci, která mi asi nejvíc komplikuje hodnocení. K 12-megapixelovému foťáku se světelností f1.8. Ten umí udělat detailní snímky s opravdu parádním přirozeným bokeh efektem. Přičemž ani večer nebyly fotky většinou ku podivu vůbec marné. Za to vážně chválím. Problém je ovšem fakt, že se na foťák nemůžete spoléhat. Za dne umí často nadělat neplechu přepaly. Jelikož tu není auto HDR, tak se zkusíte manuálně přepnout do klasického HDR, což udělá většinou lepší fotku, ale zase je snímek najednou hrozně plochý a chybí kontrast. Vždycky musíte tedy spíše hádat a zkoušet, dokud se prostě něco nepovede. Krásným příkladem je ostření, které při makrofocení občas prostě odmítá fungovat a ve 4K videu jednou přeostřuje přímo ukázkově a někdy si taky postaví hlavu. Mimochodem, to 4K video vypadá dost dobře. Často jsem pak kroutil hlavou nad samotnou fotoaplikací, která vypadá, jako kdyby dělal nějaký neznámý vývojář a já si ji stáhl bokem na internetu jako APKčko a ne jako nativní aplikace od výrobce. A aby mi nikdo v komentářích nebrečel, tak tady jsou další drobnosti kolem Max Pro M2. Ten druhý foťák je jen pro rozmazání pozadí a funguje. Zvuk ze spodního reproduktoru je průměrný, stejný výkon podává přední 13-megapixelová kamerka, odemykání obličejem funguje dost dobře, ale je pomalejší, takže jsem spoléhal na čtečku otisků na zádech. A teď. Je zde trojitý slot pro microSD a 2 simky na jednou, notifikační dioda taky, nechybí bohatá výbava GPS včetně Galilea a potěší i NFC pro mobilní placení. Tak, snad je to všechno. Příště už si ale otevřete radši katalog u nás na webu. Přečítat vám ho snad nemusím. Abych celou recenzi tak nějak shrnul. Zenfone je podle mě zcela rovnocenný konkurent pro Xiaomi Mi 8 Lite a Honor 8X.
Má hezčí displej, super hardware, mnohem větší baterku, nechybí NFC a navíc tu bude brzy čistý Android 9 Pie. To je v mých očích dost na to, abych mu dal osobně přednost před Honorem. Xiaomi se však stále chlubí foťákem, na který jen tak někdo nemá. Asus dokáže fotit dobře, ale no, sami jste to slyšeli. Pokud by však aktualizace na Pi pomohla i tomu foťáku, tak by i to Xiaomi v mých očích pochopitelně kleslo. Takže jaký je závěr? Rozhodně Asus Zenfone Max Pro M2 neignorujte. Ono to ostatně ani moc nejde s tak dlouhým jménem. Delší titul má snad už jen naše matka draků. Šel jsem špatně.